Kámen, nůžky, papír, teď. Nic neřeš, ale možná si vem druhý trenky. Tam hodiny. Good luck, Bošek. Čus. Čau. Já jsem zapnul stopky až teď. Mizíme do prdele. Zní to hodně věrohodně a nebudou se bát, že jsme banda úchylů. Tak no. Zvíře. Tady mám mikrofon, když tak. Dobře, tak jdeme si pro první místo. Za nás pohodička. Ale Karle, jsi pořád s námi. Dobré ráno. Čeká nás dneska zajímavý den. Nevíme ani, co přesně nás čeká. Úkoly teprve dostaneme. Paráda. Máme sraz tady na benzíně. Už jsem zažil lepší rána. A očividně paní, která si vedle mě dávala horkou čokoládu taky, protože byla strašně naštvaná z toho, že dostala prostě velkou tu čokoládu. Chtěla malou. No. Tonda. Snídaně musí být. Snídaně králů. Dneska to bude bolet asi. Tak já vám přeju dobrou chuť. Takhle, k ránu. A už mám začít něco říkat? Nebo už jsi něco uvedl? No, zjistili jsme, že Roman je na tom podobně jako my, duševně dneska, takže to bude zajímavé. Jo, vy jste se svěřili. My jsme řekli, že jsme tým Trosky, no. A teď si vezmeme obálky, v kterých budeme mít nějaký psaníčko od našeho Karla, který dneska nemohl dorazit, ale naplánoval nám tenhle výlet. Čau, Kájo. Takže dostali jsme dostali jsme obálky. A jdeme to otevřít, uvidíme, co nám tam Carlos nachystal. Máme dvě, každý člen týmu má jednu. Jinak Karle, jestli je to nějaká sviňárna, tak se nás nepřej. Tak, dáme pánové. Kdybyste nevěděli, tak tohle je Karel. Jo, tohle je Karel. Tohle je Karel. Seznamte se. Ahoj Kájo, čau čau. Tak. Šmátram křídy. Křídy, super. Tak, budeme skákat panáky. Podržet? Podrž křídy. Tak přátelé, sraz 7:00 benzína, to jsme dodrželi, děkujeme Karle. Příjezd na místo učení v 8:00, to se dá. Na videu ukázat čas, že je opravdu 8:00 zapnout na hodinkách stopky. Zapneme, dodržíme. Přátelé, je to turistická challenge game, závod Třeboň-Lomnice. Třeboň, Kapři, dobře. Když teď nad tím přemýšlím, tak asi pojedeme rychlejc. Tak asi jedem. Tak asi pomalu jedem. No tak ty vole, to možná přečteme až s týmem. Jinak přátelé, tým písmeno A, to je tadyhle náš tujník s Alešem. Ahoj. Dobrý den. A já jsem v týmu B a můj parťák je někde píp a musím mu zavolat. Tak jo. Jdeme na to. Máme tu hned první úkol, ještě než vyrazíme, tak si musíme střihnout, kdo bude kde začínat, v jakém městě s tím závodem. Takže si jdeme střihnout s Romanem. Kdo vyhraje, tak začíná v Třeboni. Tak jo. Kámen, Nůžky, papír, teď. Takže vole, já jsem v Lomnici, jo? Tak já si myslím Třeboň. Ty vole, tak jo. Kdybyste nevěděli, tak jsem si právě střihal s Alešem na místo startu a vystřihal jsem si Lomnici. Takže já jdu do Lomnice, musím se někde sejít s Froňou. Včera jsem volal s Karlem, ptám se ho, je tam něco extra, je něco, co bych měl mít, on mi říká, prosím tě, je to easy, nic neřeš, ale možná si vem druhý trenky. Tak jsem se teďkom koukal do toho našeho seznamu od číslo 3. Skočit do rybníka. Přátelé, venku je zima jako svině. Teď se to nezdá, svítí sluníčko. Auto mi ukazuje 6,5 stupně. Oh dio. Snad ta teplota rychle stoupne. Dobrý, tak jo. Tak zatím. Tak jo, je 8:28. Jsme tady u Masarykova náměstí v Třeboni. Za 3 minuty startujeme v 8:30. Tak, místo učení, tam vidím parťáka. Dio. Nazdar, Čau. Jdeme na to. Začneme s Pačinou. Já se jdu pokračovat v logíském. Jo, dobře, začni. Počkej. To jsme 2 rohlíky. Mám 2 rohy. Tak je dobrý. Takže teď už může začít oficiálně trip? Oficiálně jo. Tak jo. Výchozí bod je Lomnice nad Lužnicí. Takže já si myslím, že můžeme tady s Froňou oficiálně startovat. A to, že na nás budou každou chvíli koukat divně lidi, tak to je normální. Na to už já jsem si zvyknul. Froňa má v ruce zázračnou obálku. Ahoj!
Mal se skvěle. Ahoj. Tak přátelé, počkej, jdeme dobrý směrem vůbec? My jdeme, teď kokot, to závod nám jde úplně blbě, vole. My se musíme dostat, klid. Froňo, otevři obálku. To je fotka. Protože to je náš člen týmu Karel, který tu s náma dneska není. Ahoj Kájo. Kájo je tady s náma. Kájo je tu s náma a sepsal nám pár úkolů, který musíme všechny splnit. Turistická challenge game, závod Třeboň Lomnice, Stras 7 Velešín, to už máme za sebou. Příjezd na místo určení v 8:00 start, to už jsme dávno prokoučovali, je půl devátý. Tak a na videu ukázat čas, že opravdu 8:00. Tak jo, počkej. Reálně ukazujeme, že je 8:30 skoro, 8:28. 29, ber to jako 30. Start. Jo, podvádíme přesně o 60 vteřin. To musíme udělat prostě za pochodu. Jdeme. Takže musíme nějakým způsobem odstartovat. Hele, počkej. Volá nám Aleš. Tak jdeme, hele, startujeme, jo, je půl. Jo, my už máme za stopky, už jedeme. My už 60 vteřin jsme před váma, my už jsme za stopky. Jsme tady na Masarykovo náměstí, jo? Tady. A u nás je start. Je tu vlastně tady jenom takový náměstíčko a je tu obří parkoviště. To tam hodiny. Good luck, Vašek. Čus. Čau. A my se musíme zastavovat, protože už teď jsme zabloudili a musíme to tu nějak vykoumat. Jo, tady pán se rozhodl, že nás teda hodí. Nevadí, že natáčíme. Nevadí. To je dobrý. Tak jo, první úkol splněný. Cesta stopem. Jdeme úplně blbě. Jdeme dobře. Udělej pózu sochy vedle skutečné sochy a vyfoť se stejně. Tondo, chopíš si toho, já tě vyfotím. Tak jo, okay, jak to má? Tak počkej. Musíme se vyfotit, počkej. Dobrý, je to tam. Tak jo, jdeme dál. Vepředu je nějaká paní. Froňo, zakřič na ní, ať počkej. Roma se rozhodl, že se za ní chce rozběhnout. I když mám jiný názor, myslím si, že jí to vyděsí, ale... Halo, zakřič. Já třeba nebudu. Ne zařvat, musíš na ní zavolat. A co mám zavolat? Halo, můžu se s váma vyfotit? Má pejska, řekni, že si ji chceš pohledit. No, jo, počkej, jak byl úkol se psem? Čekaj, najdi zvíře a vyfoť se s ním, pes, kočka, hluk, cokoliv. Běž k němu. Tak jo, jsme tam se psíkem? Tak jo, psa máme odškrtlýho, mizíme do prdele. Dobrý, ani nás majitel neviděl, takže beru za splněný první úkol. Zvíře, tady vidím ne, to je kráva? Ne, kůň. Potřebujeme fotku s koněm. Yes. Potřebujeme fotku s koněm, jdeme na to. Tamhle je kůň. Tak ho mám podržet tady? Jo. Pojď z druhé strany, ne? Jo, počkej, tak jdu z druhé strany. Fotka se zvířetem. Splněná. Paráda. Jo, zdravíme Ďurka z narozeninového videa, že Ďurek mi řekl, že když tě bude chtít napadnout medvěd, musíš ho kousnout do ucha. Já mu vylezu po zádech a kousnu ruku. Přesně. Nic to najdem. Ty vole, já doufám, my jdem blbě asi, Froňo, vole. Ty krá... Nic vypínám. No protože, vole, tady, vole, já nevím... Ty máš mapu, ty víš kudy. Tak si stáhni mapy CZ, ne? Jo. Mapy... Jdeme dobře. No tak dobrý, no, beru zpět, jdeme dobře. Tak, další úkol je napsat křídou pozitivní vzkaz. Křídy jsme dostali v obálce, takže jdeme na to. Usměj se. Už se začínáme trošku odslíkávat. Koukal jsem tady na mapku, po cestě jsou kešky, takže nazbíráme nějaký kešky po cestě a uvidíme se. OK, přátelé, jsme na dobré cestě, našli jsme cestu a budeme hledat další lidi v této prázdné periferii. To je super na tom videu. Ne. Půl hodiny žeru jednu sušenku a tak to tam všechno vidět. Jako opravdu jí konzumuješ dlouho. Tak odloveno, první keška nalezená, jdeme dál. Řešíme teďka s Tondou jeden úkol, což je Skočit do rybníka. Skok do rybníka. Mimochodem děkujeme za něj, Kájo. To je skvělý, když je 7 stupňů. A nemám s sebou ručník nic. Uvidíme, no, za chvilku budeme u rybníku. Tak uvidíme, jestli to dáme, nebo jestli ho přeskočíme ten úkol. No. Jinak za každý nesplněný úkol je 5 minut času navíc.
první hrubý nedostatek. Já jsem zapnul stopky až teď. Stopky nám běží, ale na hodinkách trasu. Takže to mě vždycky tak naštve, když ti začne něco a ty si to zapomeneš zapnout a ty tam budeš mít vlet, budeš ošizený. Koukni se, jak dlouho už tu bloudíme. 29 minut. 29 minut, no, víš kolik to mohlo být už to? A vyšli jsme jenom ze města. Prdele. No nic, no, pokračuje. Můžeme, Romy? Jdeme. Kvůli tobě nám bude teď chybět čas. Přátelé, já jsem se musel převlíct, protože na to, jaká byla ráno zima, tak teď je docela hit, ty bláho. Já nikdy nevychytám hadry. Nikdy. Bůh ví, jak je na tom náš soupeř. Ten už je ty vole někde v půlce bez tak vole. To je ale stromeček. Jo, jinak tady ty kešky, jak je to zlatá stoka, tady na Třeboňsku, je jich tu hromada. Kdybyste měli někdy chuť si udělat procházku, tak krásné rovinky tady všude, paráda. Tadyhle Aleš vymyslel úplně úžasnou historku, že jsme Instruktoři tábora, který... dětského tábora, tím bych začal. Který dostali od dětí úkol, aby obešli prostě přesně tak. tady různý stanoviště a splnili nějaký úkoly, aby to pro ty lidi nebylo takový nepříjemný. Jo, zní to hodně věrohodně a nebudou se bát, že jsme banda úchylů. Tak no. Jdeme zkusit němý film. Zkusíme němý film. Říkal Froňa, tady by se nahazovalo. Aleš to říkal. Ach jo, už nikde žádný lidi, ty vole, nikde. Když se někoho potkáme, to bude zázrak. Tady je druhý, to Ale máme dva. Jo, jinak je jeden z úkolů se sbírat po cestě 10 odpadků. Do pytle, který nemáme samozřejmě. Tonda, to je sběrač odpadků. A tady ten rybník, kde byste vidět. A je to strašně zelený, no. Musíme najít nějaký čistší. Máme už 9 odpadků, nebo respektive Tonda. Tady další. Poslední, máme splněno. Teď už jenom odnést 15 km a vyhodit někde do koše. Snažíme se skočit do vody. Ale je to zelený. Je to extrémní žabinec. Začínáme se sběrem. První odpad. Zamávej lidem. Zamávej. Budeš mávat po každý. Jo. 1 z 10. Odpad číslo 2. 3 z 10. Druhý. Výborně. 7. 8. 9. 10. Tak, splněno. A tak to zkusíme. Jako ten rybník vypadá jako klasický rybník, což jako... Je tam voda. Já jsem si tak nějak představoval prostě takový to alpský jezero. Hezký, průzračný, ale... No, ještě jednou děkujeme Karlovi za vymyšlení skvělých úkolů, je to fakt úplně bomba. Jdeme po nekonečné rovince, která ani nevím, kde začala a už vůbec nevím, kde končí. Potěšil. Ten rybník nebo... No, a přitom nás moc teda nepotěšil. No, to nás teda vůbec nepotěšil. Žabinec úplně nechutný. Neskočili jsme tam, doufám, že po cestě bude další rybník. No teď už nás po cestě čeká jenom ten Rožmberk. Máme zhruba 5 km za sebou. Před náma se něco děje. Jsou tam stany, auta, potřebujeme splnit další úkoly s lidma, tak uvidíme, jak uspějeme. Můžeme? Můžeme. Dobře. Takže plním další úkol. Čau, já jsem Roman. Ahoj Ondra. Čau Ondro, jestli se ti můžu... No, je Denny. Denny, a kouše Denny? Nekouše. Denny nekouše? No, pak je hodný. Je hodnej? To je dobrý. Jestli se ti můžeme zeptat, tak se tě zeptáme, jestli máš nějaký tip na výlet? Na výlet pěší nebo na kole? Třeba. Pěší, tak ideálně tamhle kousek je takový písečný přesyp. Aha. Slepičí vršek, je to nějaká vzácnost, tak tam je to kousek tady vlastně. Je možný, že jsme tam byli, že jsme se to natočili. Je to taková planíka, moc hezký. Přesně to. A jakou posloucháš hudbu? Takovou alternativní. Díky. Čau. Čau. Moc děkujem. Tak fotku máme, paráda. Tak jeden úkol splněný. Super. No. Luka, já jsem když tak Aleš. Já jsem Lukáš. Já jsem když tak Tonda. Zdravím. Lukáš, ahoj. Já vás tu dneska vítám tady na soutěži rybářské. Máme tady Lukáše a my jsme se ho přišli zeptat nějaký tip na výlet.
Jestli nám můžete říct. Tip na výlet, no je to tady odsaď trošku dál, ale do Pelhřimova bych vás poslal. Dobrá, Pelhřimov, tak to je super. A ještě mám jednu otázku. Oblíbená píseň. Oblíbená píseň, no je to od interpreta, který nedávno zemřel, je to od Ozzyho Osborna, je to Mama I'm Coming Home. To je skvělá. Tak jo, my vám děkujeme, loučíme se a pokračujeme. Díky. Děkuju vám moc, fakt to bylo skvělý. Trochu jsme vybočili z cesty, ale moc pěkný. Moc hezký. Pecka, je to dobrý, krátí se nám to, už máme i pozitivní vzkazy vymyšlený a hledáme beton, kam to napíše. Ahoj! Ahoj. Proč taky nešlapeš? Hele, zeptáme se, jestli viděli tohle chlapka někdy. že nám Karel utek. Nicméně, přátelé, Karel tu není. Karel je pořád s námi. Karel musel jít dneska do práce. Ale Karle, jsi pořád s námi. Pořád v našich srdcích. Opouštíme tady to stanový městečko. Moc příjemná atmosféra, lidi super, fakt skvělý. Dostali jsme tady... Chce doplnit tekutiny. Doplnit, přesně tak. Moc hezký to tady je. Mimochodem tohle už je 30. ročník téhle soutěže. Takže jim to šlape hezky. Třebnický kapr. Taky si šlapou svý. Zdraví. Zdravíčko. Jde se dneska úplně výborně. Počasí tak akorát. Mě je trošku zima, tohle je příjemně. Rovinka, žádný kopec. Žádný kopce, dneska je to fakt jenom o rovinkách, takže to jde úplně samo. Narazili jsme na místní poklad. Jdeme to průbnout. Teď s tebe budu dělat slavnýho, budu furt za tebou běhat a dělat do studu. Co si o to myslíš? Já mám z toho dobrý pocit. Nemá. Ty říkáš, že to mám vypnout, jo? Tak jo, teda, tak počkej. Máme splněno, já nevím, ježiš, počkej. 9,5 máme už. Jsme skoro v půlce. Myslím si, že jsme na tom líp než kluci. Taká moje jenom hypotéza. Ještě jsme je nepotkali, jak uvidíme. Regent nebo Plzeň? Koni jde Regent. Jo, Regent bude dobrý. Ještě akorát velký Regent. Tak 80 korun. To je dobrý. Děkujem. Jsme tam? Pro něho? Seš tam? Díky. Jeden nepsaný úkol byl dát si pivo, to jsme vymysleli právě my, takže doufám, že druhý tým to napadlo taky. Čau. Čau. Čas máme dobrý, můžeme klidně i zpomalit. No, já si jdu pro první místo. Dobře, tak jdeme si pro první místo. Za nás pohodička. Takže nespomalujeme, přidáváme naopak. Kousíček od nás je voda, jenže je to teda odporný, už jde žabinec. Já nevím. Froňo, cítíš se na to? Tady? Co? Jako ani ne. Tak jdi no. Ty nejdeš se mnou, půjdeš se mnou, ne? Kemp Lužnice je 10:45. Už bychom někde měli se za chvilku střetnout s klukama. Tak my tady dřeme jako koně a oni tady chlastají. To není možný. Zdravíčko, přátelé. Ahoj. Čau, halo. Čau. Nazdar. Čau. Ahoj. Čau. Tohle je náš středobod. Vymysleli jste název pro váš tým? Jo, vy jste ten, ne? Jaký trosky, něco Jste to prostě. trosky. Trosky. My ještě furt máme 50% trasy, aby jsme vymysleli náš název. Takže teďka se to v nás láme, jestli skočíme do té vody, no, nevím. Tondo, co si myslíš? Já ne. Já radši půjdu 5 minut navíc. Já bych to udělal tak. To já radši poběžím. Já bych to udělal tak, že kluci skočí do vody a během toho, co budou ve vodě, tak my rychle odsprintujeme pryč, ať jsme první. Ty mi na to kouty? Nepotkáme suchu? To nevím, kudy půjdete. No tak v Třeboni jsou sochy, no. Převodně, no. Musíš hledat ale. Socho, kde jsi? Dám si ještě jedno pivo? Nedám, vole, měl jsem včera dost. Já jsem taky měl. Já taky. To je to samý alkoholik. Strašný, fakt nepijte. Co ty jsi měl pivo včera? Já jsem měl po 3-4 měsících pivo, no. Pěkně. To ví, jak jsem oteklej, viď? Vole. Toníku, ty jsi včera pil? Ne. Já jsem totiž slušnej, víš. Jo, rozdíl od vás. Mark Varticích by měli zavřít, no. Tam je až dneska otevří. Ty jsi měl nějaký pivíčko? Měl jsem jich tak 10. 10. Já jsem měl včera přesně tak, abych nepřáněl, 6krát gin tonic jsem měl. Za to jsem měl kuřecí křídlka, který pozdravujeme všechny z kapely. Zdravíme Boss People. Oh yes, právě nám něco odlítlo do vody. Tak opouštíme kemp, loučíme se s klukama, ještě dopijí pivo. My si jdeme prostě pro vítězství.
teď nám vlastně došlo, že nám chybí ještě natočit němej film, což taky něco zabere. A to je asi všechno. Ještě vlastně ten skok do toho rybníka, to ale vypadá hodně bledě. Právě se od nás oddělil Trosky. Tým Trosky, my furt nemáme jméno, ale my nějaký dokonce vymyslíme. A my jsme se teď rozhodli, že podle... protože už jsme měli nějaký chlast, a teda teď nás políbila odvaha, tak jsme si řekli, že jdeme skočit do té posrané vody, ty vole, to bude humus. Jdeme rychle, ať máme z krku, čus. A vůbec to nezdržuj. Oh, ježiš, já šlapu úplně v nějakých... Oh. Ochu, no tak to je konec, jaká mrtvý pes, ty vole, se to prošlap, ty vole. Právě jsme se osušili, pořád máme zbytky těch řas, sinic a různýho sajrajtu. Máme to na sobě. Máme to na sobě, je to úplně odporný, ale bavili jsme se tu s klukama, že penalizace bude mnohem větší. Takže nám to za to asi stálo. A... Si dá šunku a válku. Dej si šunku, my pokračujeme. Myslím si, že kluci asi běžej. Jdeme kolem dalšího rybníka. Tohle se jmenuje Potěšil a je stejně zelený jako všechny ostatní. Takže my to vzdáváme, tenhle úkol. Trošku si myslím, že když jsme odešli z toho kempu, že tam ty dva šmejdi vlezli. Ale v pravidlech je napsaný skok do rybníka. Pochybuju, že skočili a pochybuju, že to, co tam teklo, je rybník. Takže bych jim to asi neuznal, kluku. Tak tomu říkám pohoda. Jo, líbí se mi to. Za mě splněno. Tebe. Okay, takže náš pozitivní vzkaz bude: dnes je ideální den začít znovu. Jdu na to. Takže, přátelé, dnes je ideální den začít znovu a my pokračujeme. Tak tým Trosky úspěšně zdolal 15 km, chybí nám už nějakých 5 jenom, nemají šanci. Jsme strašně našláplí. Tak to máme radost, jo. Hlavně, že jsme napsali motivační vzkaz křídou, vyfotili se svatým tady někde, ale jdeme úplně blbě, do hajzlu. Pardon, takže se vracíme. Chybí nám jenom stop autem. To by nám mohlo pomoct. Ale si pojede auto, tak doma stopneme. Jo, stopneme ho, potřebujeme stopnout auto. Nakonec tyhle cesty jdou. Jo, protože tady v prdeli, tady prostě nic nejede, nic tu nejede. Já doufám, ty vole, že, protože vlastně když nepojedeme autem, tak máme taky penalizaci, že jo. S tím autem to prostě musíme nějak vymyslet, jestli nepotkáme auto, tak už jsme v hajzlu prostě. Tak uvidíme, no, dobrý. Zatím čau. Nic ne to. Jenom to, chviličku, jenom kousek. To jsem úplně čekal. Ani jsem to netípnul. Hajzlové. Teda, to jsem určitě neřekl do toho videa. Ještě, že tě mám, protože teďkom Froňu napadla úžasná myšlenka. Čím dřív se smíříme s tím, že budeme druhý, tím dřív si budeme moct dát druhý pivo. To už je ale jako k zamyšlení tohle. Já jsem vůbec neřekl, nebo jsem se nezmínil, že tady Aleš, řekl jsem Aleš, byl můj buddy, že jo? Právě. Docela zajímavý vzpomínky a takový spojení na celý život, řekl bych. Ono vás to spojí, když jedete jenom bláto a potíte krev. Takže vole, tohle je srdcovka, tenhle ten trip. Musím se dát ještě jedno pivo, jinak to prostě nebude ono prostě. To se zale málo pití a musíme doplňovat. Tak a já se vsadím, že tam bude ještě kiosek, protože když jsme se potkali s Alešem a s Toníkem, tak kluci na sebe práskli, že měli někde pivo. Vsadím boty, že u Rožmberku bude kiosek nějaký. Jsme v kleci, uvěznění v kleci jsme. No, víš, jo. Co se nám to tady válí za odpadek? Takže víme, že šli touto cestou. Ano. Místní svačinka. Bolí tě nohy? Bolí mi dost. Mě bolí nohy jako svině. Tohle udělali nějaký ty selfie s rybářema, vole. Nic no, pokračujeme. Hlavně zlehka zlehínka.
Už jdeme strašně dlouhou dobu. Už ani nevím, jestli je den nebo noc. Jo no, jdeme strašně dlouhou dobu. Reálně jsme pomalu ani nezastavili a náš protivník je před náma asi o 5 kilometrů, takže nechápu, jak to udělal, ale... Máme pocit, že trošku hraje levu. Máme pocit, že trošku hraje levu, ale fandíme jim. Tvrdí nám, že se nechají popovést 200 metrů a to ještě proti směru, kudy měli jít. Nevěříme tomu, Nevím. My jsme nepotkali ani jedno auto zatím. Jo, takže máme hold asi smůlu. Ale pivo tu točí dobrý, rybáři. Dokonce jsme potkali pána, to už jsem teda nenatočil, protože se to blbě sešlo, když jsem zrovna mluvil s klukama. Tak pán povídal, že kluky potkal ráno. Ještě na nás křičel, že kolegy potkal ráno, tak to bylo vtipný, že jsme se takhle sešli. No a veselé pokračujeme. Tak buďte tady s námi dál. Teď chci říct takový to YouTube moudro. Odebírejte dole, mašněte zvoneček a šlapeme si svý. To musíš říct, řekni to. Mám ukazovat? Jo. Tady bude odkaz. Ještě se to musí naučit Fronius. Pardon, já se popiju na kameře. Aleš. Popiju se na kameře a naposled. Pro zajímavost tady tempo 6,3 průměrný, tak nějak jdeme. Takže taková svěžnější chůze. No. Vidíme, jak to dopadne. Natočím video, až tam dojdeme. Natočím čas, jaký máme. A zavoláme klukům, že jsme v cíli. Jestli nezavolají oni nám dřív. To jsou mi věci. Něco o tom víš? Šlapeme si jen svý. Vidíš nějaký auto někde? Jo. Tady jsem udělal stopnout tak vodku. Já hlavně bych dal ruku do ohně, že jdeme nějak blbě, ale tak jdeme po červený. Jdeme po červený, jestli kluci červený, nevíme. Nevíme, ale nás to vyhodí normálně u třeboňského kruháče, ta červená. Dal bych si další pivo. Jo, já bych si dal židli. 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 Teď už se blížíme opravdu k civilizaci, no. Tady nějaký most. Teď to dokonce vypadá docela čistý ta voda. To jo, ty vole, to jsme možná měli skočit sem, ty vole. Tady je Lomnické nádraží. Blížíme se. Tak jo, tak jsme tady. Jsme v cíli, jdeme zavolat druhý grupě. Jak jsou na tom? Tak jsme v cíli, jak jste na tom, kluci? Mám chybí 6 kiláků, vole. Máme podezření, že na nás hrajete levou trošku. Jak levou? Jo, ale tady něco smrdí, vole. Promiň mi, jdeme špatně. Ne, dobře jdeme, tady se napůjde. My jsme se nedošli, vole. Tady máte autíčka. Pěkně, vole. Ty Garmin mapy se vytáhnou, kamaráde. Vytáhneš si je, jo? Ne, podívej se na mapy, to víš, že jo. My jsme dupali. Dobrý kluci, tak my jdeme pojíst, my si jdeme dát mrzku. Tak jo, tak my jsme zpátky v Třeboni, kde jsme začali ráno. A kluci ještě šlapou, takže my si jdeme dát nějaký obídek, někam na nějaké restaurace. Já bych si dal nějaký burgerík asi. Co bys si dal, Tondo? Nevím, no. Uvidíme, na co narazíme. Volali jsme s druhým týmem, že tu mají prý někde vzkazy. Tak budeme hledat na zemi v parku vzkaz. Jo, prý to má být pozitivní vzkaz, takže hledáme pozitivně. Už jsme v civilizaci. Už jsme v Třeboni. Teď už nás asi nikdo nepoveze, zhruba za minutu jsme. Tady je ten jsme nápis. v tom. Ukáž? Usmíj se. Usměj se, to bude ono. Kluci náš nápis najít nemohli, protože my jsme ho dali za mostem. Ten náš byl zhruba 3 minuty mimo trasu. To je žrádlo, co to, jo? Tak jsme se najedli a čekáme na kluky tady v Třeboni. Ale někde jsme startovali, vlastně náměstí Třeboňský už. Že tady čekáme na kluky, měli by přijít tady tudy parkem a tamhle jdou, už je vidím. Tak jo, chata. Ahoj kluci. Tak jste tady, paráda. Čau kluci. Ahoj. Cíl. Kdo začne? Já? Tak jo, ty jsi mě poučil, že nemám říkat přátelé, takže kamarádi, právě jsme se tady dokoukali na sestřihaný video a nějak nám došlo, že v zápalu toho boje nám nějak unikl ten závěr. My jsme to vzali s Tondou trošku víc sportovně. No a my jsme to vzali tak trošku bych řekl rekreačnějš.
No. Nicméně asi se shodne, že to bylo v pohodě. Bylo to bolestivý, hlavně ještě doteď to je bolestivý, to natáčíme asi 3 dny vlastně, potom jsme to šli. No, Já jsem si celou dobu vlastně, upřímně jsem si fakt myslel, že jste to nějak prostě odčurali a teď vlastně, když se koukám vlastně na video, co jsi se stříhal, ty fakt jste dupali. Dupali, My jsme to fakt úplně vzali rekreačně oproti vám. Ne, fakt jste šli rychle, vzali jste to tak, jak to mělo být asi původně myšlený. Myslím si, že to určitě netočíme naposled, natočíme to znova s naším Kajkem a až to budeme točit po druhý, tak určitě vymyslíme nějaký tresty. Tě srandá tě co točit, ne? Přesně. A hlavně chtělo by to, nevím, jak to říct teďky. Jo, jestli máte nějaký nápady, co by jsme mohli dělat příště, tak klidně pište a třeba to zrealizujeme. Takže to je asi tak všechno k tomuhle videu. Počkej, šlapeme si svý. Šlapeme si svý.